Tak dobrý den, v tomto videu bych vám chtěl ukázat a představit další ikonku, která se jmenuje údržba. Má čtyři ještě podkategorie a ta poslední je aktualizace firmwareu a Bensai jako takový občas vydává aktualizace firmwareu jednotlivých tiskáren. V případě, že se mu tak stane nebo bude potřeba nějakou tiskárnu aktualizovat firmware, kontaktujte nás na podporu, my vám pošleme zde. Natáhne nový firmware. Jednoduše dá se na flešku, fleška se dá do konektoru, tady se potom ten firmware načte, dá se potvrdit. Co je důležité, mít nabitou baterii aspoň na 60%. Ukázková stránka, to je ukázkový tisk, co ta tiskárna umí. A zde jsou tři věci na trysky, samotné kartridže, vyčištění, navlhčení té trysky a zkouška té trysky. Jsou tři funkce, které můžete udělat v případě, že vám mírně zaschne samotná cartridge.